Znáte svoje talenty? A jak se vám je daří rozvíjet v osobním životě, v zaměstnání? A co talenty vašich dětí? Co talenty vašich kolegů v práci? Nebo snad říkáte, že nemáte vůbec na nic talent? Jestli jste podobného názoru, tak si poslechněte další rozhovor s Lenkou Mazalovou, která už 20 let pomáhá lidem objevovat jejich talenty. Proč je to důležité, jak to funguje v praxi a co se dozvíte díky tomu sami o sobě, tak nejen o tom bude další rozhovor. Tentokrát za mnou do podcastového studia do Prahy do Space Cafe až z Brna přijela Lenka Mazalová, která se už 20 let zabývá rozvíjením lidského potenciálu a hledání talentu. Dobrý den, Lenko. Dobrý den, Lukáši. Díky moc, že jste za náma přijela. Mám z toho radost. Co vás osobně vůbec přivedlo k tomu rozvíjet v lidech jejich potenciál a hledat jejich talenty? Děkuji za tuhle otázku, i když jste to vzal na začátek trošku z hurta. Já jsem si řekl, že do toho rovnou vlítneme rovnýma nohama. No, tak já když jsem si tuhle otázku i sama kladla, tak jsem dospěla k názoru, že je to už někdy v období 7 let, kdy se vůbec ta moje cesta začala formovat a bylo to v první třídě. A tehdy se mě paní učitelka na základní škole zeptala, čím bychom chtěli být a já jsem jí odpověděla, že bych se chtěla stát paní učitelkou. Takže učitelka je ta, co má hledat v dětech talenty, myslíte? Bylo by to ideální, i když samozřejmě, jak dneska ještě vnímám naše školství, tak ne vždycky se tohle daří a je to spíš o osobnosti toho pedagoga, než o nějakém systémovém řešení. Ale tehdy se mě paní učitelka zeptala, čím by chtěla být a já jsem odpověděla, že paní učitelkou a ona se na mě podívala a úplně vážně mě sejmula takovou otázkou, a co by si chtěla učit, škrábat ve tvým případě? A já už jsem tehdy v těch 7 letech cítila, že tady není asi něco úplně OK. A že přece proto, abych se stala učitelkou, tak to psaní nebo krasopis nemusí být jediný předpoklad, a že třeba můžou být jiné dovednosti, pro které stojí za to třeba věnovat se jednou tady tomuhle povolání, a které mi třeba dávají ten předpoklad se tomu věnovat. Takže tak nějak to ve mně zůstalo, a jak se říká, i negativní motivace je motivací. Takže o to třeba víc jsem potom na sobě měla chuť pracovat a dokázat, že to může být všechno jinak. A k tomu učení jako malých dětí jste se někdy dostala, nebo jste pak rovnou šla do rozvíjení dospělých lidí ve firmách a podobně? No, ne, neučila jsem nikdy děti. Ta moje cesta spíš mě opravdu vedla. Já mám ekonomické vzdělání a potom jsem svoji pracovní zkušenost takovou první větší nastoupila v personální agentuře a to mě tam rovnou už potom vrhlo k tomu HR. Je to jasně, tak. Jaký je váš pohled na tenhle obor? Jakým způsobem se dneska pohlíží na talenty? Vyvíjí se to nějakým způsobem? Rozvíjení právě toho lidského potenciálu? Naštěstí se to rozvíjí. Celkově vůbec téma osobního rozvoje si myslím, že je celkem už dnes populární. Na druhou stranu taková ta schopnost systémově talent management uchopit na úrovni řízení firem a opravdu ho implementovat do svých personálních strategií, tak pořád je taková ta špička ledovce těch firem, který tohle opravdu dělají, kteří do toho investují svoje prostředky a zároveň opravdu ví, co dělají, mají tam jasně nastavené cíle, ale věřím tomu, že i tohle se nějakým způsobem bude formovat dál, protože ty snahy jít tou cestou tam jsou a myslím si, že tohle otevřela taková ta generace těch mileniálů, ten individuální pohled na potřeby zaměstnanců, potřeba seberealizace se tam větší otevřela a ten tlak na ty zaměstnavatele tam díky tomu přichází a je to dobře. Že už dneska to není jen o tom, že chci se mít dobře, jezdit v hezkém autě, vydělávat hromadu peněz, ale potřebuji tam mít i nějaký ten vnitřní rozvoj, vnitřní motiv. Chápu to správně? Určitě i takovou tu vizi v podstatě. To, že někam směřuju, že to, co dělám, má nějaký smysl, má to nějaký dopad, že ty moje ambice a potřeby ladí vůbec s tím, jak ta firma je nastavená. Takže vůbec já, tak jak já to vnímám, tak pro mladé lidi je dnes i taková ta potřeba, aby to zaměstnání pro bylo místem pro seberealizaci, nejenom kde oni si přijdou odbít tu svou pracovní dobu nebo pobavit se s kolegy a přijít si pro výplatu, ale aby měli pocit, že opravdu jsou i rozvíjení, že jim to něco přináší. Vy jste zmínila talent management, což
si možná někdo nemusí umět představit. Stejně tak strategický rozvoj lidí ve firmách. Jak to vypadá v praxi, takový talent management? V praxi to vypadá tak, že každá firma samozřejmě k tomu přistupuje individuálně a už je vůbec jenom otázka toho, jak vůbec nebo koho definujeme takzvaným talentem ve firmách. Pro hodně firm dnes na trhu práce v náborových inzerátech jsou to zaměstnanci s nějakou specifickou kvalifikací, kteří jsou hůře dostupní. Tak jak já to vnímám a co já se snažím předávat do firm, je to, že talent management lze aplikovat plošně. A je jasné, že klíčovým zaměstnancem nemůže být úplně každý a ne všichni zaměstnanci třeba chtějí být rozvíjení, ale na druhou stranu tohle je velmi potřeba pečlivě si vydefinovat, kdo teda je ten klíčový zaměstnanec. Typicky to bývají vedoucí zaměstnanci, specialisti, právě třeba role, které jsou méně dostupné na trhu práce, ale zároveň to můžou být i třeba méně formální třeba role v týmech, které tam přináší právě nějaké jiné kvality, ať už je to třeba dobré naladění, vůbec týmová spolupráce, která díky určitým jako členům toho týmu tam daleko líp funguje. Takže je potřeba opravdu si pečlivě vydefinovat, kdo to ten talent je a do koho budeme investovat a dá se k tomu opravdu přistupovat víc plošně, než jenom z pohledu té vzácnosti. Co byste řekla lidem, kteří si myslí, že nemají žádný talent? Že by měli začít objevovat svoje talenty a že každý talent má a že by měli v podstatě přestat se srovnávat s ostatními a zaměřit se sami na sebe, protože vůbec jako jak se téma talent managementu a vůbec talentu formovalo v průběhu historie, tak když se podíváte zpětně třeba do nějakých termínů, psychologii, jak je vůbec definované nadání, talent nebo vlohy, tak neexistuje prakticky jednotná definice, existuje x různých přístupů. Pozitivní psychologie to naštěstí víc nasměrovala tím způsobem, že opravdu každý člověk má nějaký potenciál v určité oblasti vynikat víc než v jiné a není přitom směrodatné, že může být jako někdo vedle vás, kdo třeba v té oblasti vyniká víc. Takže je důležité prostě poznat sám sebe a poznat to, kam mě to vede, kde je ta vášeň, kde je vlastně ten pocit, že to, když určitou činnost dělám, tak jsem to já, kde je to naplnění, kde je ta radost a kde mám i ty výsledky zároveň, kde se u mě dostavují potom i ty pokroky, protože to je přesně potom to, co i dává vlastně mě ten další jako smysl a zvyšuje i ten pocit té sebehodnoty. A není přitom vůbec podstatný, že je někdo další, kdo třeba už je prostě dál, kdo ten svůj talent transformoval do nějakého vyššího stupně třeba té silné stránky. To není vůbec podstatné, takže, ale musíme začít sami u sebe, jít do toho svého nitra. Já když tohle slyším, kdo mi jako říká, nemám na nic talent, nic mi nejde, tak já se většinou zeptám, a co jsi dělal rád v dětství? Tam se to většinou projevuje, protože tam něco děláme přirozeně. Jo? Říkám, od čeho tě rodiče nemohli nikdy odtrhnout? Hrál si nějaký sport? Byl si u dědy v dílně, nebo si naopak kreslil? Byl si na počítači prostě a něco si tam zkoumal? Cokoliv prostě. Zkus se vrátit do těch dětských let a tam začni poznávat třeba sám sebe a možná, že tlakem okolí nebo někoho jiného ti jenom nebylo umožněno ten talent rozvíjet, ale to neznamená, že nemáš tu příležitost začít znova. Přesně tak. A i to školství, bohužel dneska ty děti pořád tam jako přetrvává. Ten talent je vlastně synonymum, nebo talentovaný žák je vlastně něco jiného, než vůbec to, že já mám nějaký talent. A ta definice toho talentového žáka říká, že já dosahuji nějakých jako mimořádných výkonů, ještě notabene ve srovnání právě s ostatními. Takže oni i ti studenti a žáci, ty děti dneska jsou právě vedení, pokud jako někdo je definovaný jako talentovaný žák, že má talent, že je někdo, kdo tam vlastně ani nezapadá, někdo, kdo je něčím mimořádný a ne vždycky. Ta moje zkušenost je, že ty děti třeba to i vnímají pozitivně, často se za to i stydí a pro diagnostiku talentu potom oni často končí právě i v diagnostických poradnách a to jako není to prostředí, kde oni kam by chtěli jít, takže oni často i ty svoje potom i nějaké jako fakt nadání třeba i ukrývají a těm ostatním to potom nedá šanci dodat si tu sebedůvěru, ani je to tam nevede, ale já také přece mám ten předpoklad něčím vyniknout. Jenom stačí najít v čem? Jenom stačí najít v čem, přesně tak. Když už jste o tom školství, tak ono, když se na tím člověk zamyslí, že jo, tak moje děti třeba chodí na SCIO školu, která z mýho pohledu více rozvíjí právě a hledá ty talenty. To je důvod, proč já jsem je tam třeba dal a proč jsem za to rád. Ale když se zaměřím na normální školství, aniž bych ho chtěl jakýmkoliv způsobem schazovat nebo hanit, takhle ten klasický model, ve který jsme asi studovali oba dva,
z něčeho máš jedničku, super, matika ti jde, jo, ale tady prostě z toho dějepisu a z té češtiny, tam máš za 3, za 4, tam musíš zamakat. Tam věnuj tu energii tomu, co ti nejde. A to, co ti jde, tak na to v uvozovkách jako kašli, protože to ti jde přece přirozeně, tak tomu tu energii není potřeba věnovat. Takže my se vlastně tímhletím systémem z mýho pohledu v dětství naučíme to, co nám přirozeně nejde, tak tím se jako trápit, věnovat tomu energii a trochu upozadit to, co nám je přirozený a co nám jde. Jo. Je to třeba důsledek toho, že potom v dospělosti právě nabídeme toho názoru, že nemáme na nic talent třeba? Vy jste mi úplně krásně k tomu nahrála, to, co jste řekla, já se s tím stotožňuju, protože čemu dáváme v životě pozornost, to roste. Jasně. A pokud já se naučím už od raného dětství přemýšlet o sobě optikou těch svých nedostatků, tak kde potom, nebo jak si můžu vybudovat přirozenou sebehodnotu, sebejistotu, sebedůvěru, sebevědomí, sebeuvědomění. Takže já se opravdu na sebe díky tomu naučím potom nahlížet spíš z pohledu těch slabých stránek. A když tak v tomhle módu jedu několik let, tak přestanu vnímat, že vůbec nějaké silné stránky mám i že bych třeba mohl nebo mohla mít potenciál v tom si je někde vybudovat. A to je přesně ono. No. My jsme na tohle téma tady napsali dva tištěný kurzy. Jedno se jmenuje Silné já versus slabé já, kde spíš se zaměřuju na téma, jak pracovat s tím vnitřním světem, pokud tam převládá takový ten hlas, který nás schazuje. Teď říká, tohle nedokážeš, tohle nezvládneš. Jo, možná důsledek toho, v jakém prostředí jsme vyrůstali, tak jak ten hlas trošku oslabit a posílit ten, který nás vyzývá. A dalším, tam jsme se zabývali právě rozvojem talentů, ale hlavně tématem, řekl bych, nějaké houževnatosti. A k tomu jsem si sem přinesl i knížku od Angely Duckworthové, kterou bych chtěl doporučit tímhle i čtenářům, že za mě super knížka od Jan Melville Publishing ji přeložil, v originále je to Grit, kde právě Angela Duckworthová vysvětluje, že talent není všechno. Jo, protože úsilí se počítá dvakrát. Talent krát úsilí na druhou rovná se výsledky. Že jak to úsilí sobě probudit, když ještě ten talent jsem třeba neobjevil? To je hodně hluboká otázka, protože když chcete na sobě pracovat, musí tam být zatím určitá touha. A vůbec to téma jako rozvoje talentu na té osobní úrovni je o právě podpoře i toho svého dětského já, o tom probouzení té zvídavosti, toho objevování, stimulace nějaké svojí vnitřní motivace a vůbec jako začít chtít ten svůj, jako ten svět začít vnímat optikou těch svých předností, toho svého potenciálu. Takže máte pravdu, že i houževnatost jako taková v tom hraje obrovskou roli, protože i člověka se sebevětším talentem pak může předběhnout někdo, kdo se systematicky třeba té aktivitě určité věnuje, protože talent bez propojení na určitou činnost sám o sobě se nematerializuje, takže tam je potřeba to samozřejmě s něčím propojit. A pokud chcete z toho talentu právě vybudovat si nějakou kompetenci nebo silnou stránku, tak je to o nějaké svojí disciplíně, ochotě vyhodit se někdy i z komfortní zóny, vybudovat si nějaké prostě návyky, abyste se mohl tomu talentu právě v rámci nějakých pravidelně opakujících se činností věnovat a posilovat si tam potom tu svou kompetenci. Ale jak se tady k tomu namotivovat, to je otázka proč. No? To je prostě do té vnitřní motivace jít a hlavně to proč musí odpovídat na to, proč to chci já, protože často my to proč hledáme v tom, aby jsme se zalíbili ostatním, aby jsme se někomu zavděčili. Neděláme to pro sebe, pro vnitřní přesvědčení, ale proto, že vidíme třeba něco na sociálních sítích, nebo protože nám to řekli rodiče, učitelé a tak dále. No, možná bych ještě skočil do kavárny pro další knížku Začněte s proč od Simona Sinka. Jo, krásná knížka. Já vlastně používám i Simona Sinka v rámci webinářů, kdy opravdu i říkám, že pokud člověk ví, proč určitý věci dělá, tak pak už nachází i jakákoliv, jak je udělat. Takže když chceme začít rozvojem silných stránek, tak bychom měli začít s otázkou, proč to mám vůbec dělat. To je ten jeho princip, že zlatého kruhu. Že? Vlastně většina lidí, že hledá co, potom hledá jak a to proč, tomu se většinou ani nedostanou, že jo? Protože nepřekonají ty dvě bariéry, ale právě ten smysl je začít u toho proč. Proč přesně to chci dělat a to ostatní i z mé zkušenosti se potom už tak nějak jako by najde samo, mám pocit. Je to pravda, já jsem teď na posledním webináři dostala otázku, jak vůbec mám začít ten svůj talent uplatňovat, když toužím jako dělat něco, co není úplně společensky vyhledávané. A já jsem se nad tím sama zamýšlela, protože já, když jsem jako nastoupila vůbec nějakou svou dráhu konzultantky a koučky a
vlastně jako v té coach roli jsem se cítila už předtím, než jsem si dodělala formálně koučovací výcviky. A je jasné, že jsem neměla klienty, neměla jsem ty příležitosti, ale já už jsem se jako ten coach cítila a v podstatě ten svůj přístup vůbec jako k tomu jsem začala dávat do těch všech jako aktivit, činností a příležitostí, které jsem měla, a najednou ti klienti začali přicházet sami. Takže já věřím tomu, to, že když člověk ten svůj potenciál začne nějakým způsobem dávat ze sebe ven a nemusí to být vždycky jenom formou jako té placené profese, tak ta příležitost se prostě najde, že to se otevírá potom samo. Já to říkám taky, nebo mám jako podobnou zkušenost, že když se člověk někým chce stát, tak nejprve musí jako ten člověk začít přemýšlet. A pak se jim vlastně stane. Ono to možná nedává ze začátku smysl, protože si někdo říká, jak můžu přemýšlet jako někdo, když ještě tím člověkem nejsem. Ale o tom to právě je, že to myšlení nás přece vede k nějakým aktivitám, k nějakým činům. A proto, pokud chceme něčeho dosáhnout, tak jenom toužit po tom cíli nebo rozvoji čehokoliv, většinou nevede k tomu úspěchu, protože nám vlastně brání to starý myšlení. A já to znám i vlastně z HR, když jsme třeba nominovali v rámci interních výběrových řízení kandidáty do nové nástupnické generace třeba manažerů, tak už jsme hledali vlastně profily lidí, kteří už se jako ti manažeři chovali dávno předtím, než se vůbec jako formálně těmi manažery stali, než to měli na té vizice v té pracovní smlouvě. Takže přesně to byli lidi, kteří už dokázali nějakým způsobem zaujmout ostatní, být tím příkladem, měli pozitivní přístup k lidem, zároveň i byli spolehliví, měli tam ty výsledky, vykazovali nějaké organizační schopnosti, prostě všechno, co pro ten leadership je důležité, ale v podstatě oni předtím neměli toho lídra v té pracovní smlouvě. Vlastně se jim stali přirozeně. Stali se jim přirozeně, takže oni už se jako ti lídři chovali dávno předtím, než jimi byli. Mm-hmm. Takže takhle se to dá aplikovat i na další oblasti života. Člověk, pokud někým chce být, tak by se tak měl začít chovat ještě předtím, než se ním stane. Jasně. Jeden z důvodů, proč jsem vás i pozval do našeho podcastu, je váš projekt Talent Kompas. Já jsem si tady teďka pro posluchače, kteří třeba jedou někde v autě a nevidí nás na videu, já tady mám vytištěný asi 15 stránek, možná víc, z takového testu, který měl 145 otázek. To číslo vím, že vás možná teďka zaráží, že to je strašný, ale není to nic složitého. Zabralo mi to asi 20 minut, možná ani ne. Záleží, jak pečlivě to asi vyplňujete, jak hodně nad tím přemýšlíte. Já se přiznám, že možná bych tomu věnoval víc péče, tak to mohlo být ještě lepší, ale já jsem to prolít tak jako v rychlosti. Nicméně ty výsledky vlastně potvrdily to, co jsem já o sobě věděl. A myslím si, že někdo, kdo dneska je v té fázi, že se hledá, nezná sám sebe a říká si, no fajn prostě, a teď mám takový to myšlení, ve škole mě to nenaučili, tohle mi nejde, na nic nemám talent, tak tohle je přesně něco, co jim usnadní cestu. Protože ty otázky jsou tam, není tam špatná odpověď, jo. Každý si tam jenom nějakým způsobem udělá sebereflexi, podívá se sám na sebe, jo, a vyjedou se docela zajímavá data. Já se tady teďka trochu odhalím posluchačům. Co mi tady vyšlo? Mám tady 5 klíčových talentů. První to je spolehlivost, schopnost rozvíjet druhé, flexibilita, výkonnost, iniciování nových věcí. Co s tím? Co to u mě říká tady těch 5 věcí? Já vám to takhle ukážu. Skvělý. Tak schválně, když vy jste autorkou toho, tak co byste mi jako zkušený HRista těmhle výsledkům řekla? Tak, já když se podívám teď na vaši první 5 klíčových talentů, tak vnímám, že jste zodpovědný člověk, který má smysl pro fair play a do těch věcí potřebuje jít i hodnotově a zároveň vědět, že dělá nejenom správné věci, ale i věci správně. Mm-hmm. Ono někdy to může potom evokovat v těch, my jsme se tady o tom bavili i trošku lehce předtím, než jsme začali vysílat, to, že ten člověk někdy ty věci potřebuje mít až moc nalajnovaný, ale díky tomu, že vy máte ještě v té svojí první 5 talent flexibility, tak ten vám tam jako propůjčuje určitou pružnost a schopnost vyrovnat se s věcma tak, jak přichází a umět se přizpůsobit
měnícím se podmínkám, různým situacím. Takže to, že tady dneska spolu sedíme a bavíme se v podcastovém studiu, vlastně vám umožňuje i to, že jste schopný se bavit s různými typy lidí a umět se na ně vlastně naladit. Zároveň schopnost rozvíjet druhé, tam jako říká, že budete pokládat takové otázky, které nebudou jenom zjišťovací, ale budou i inspirativní, které i ty posluchače, i toho hosta někam můžou posunout, že mu něco pomůžou si uvědomit, něco si tam třeba i ve výsledku zpracovat. Na druhou stranu výkonnost vám tam dává zase, podporuje víc takovou tu spolehlivost a to, že když na něčem pracujete, tak se to i pro vás může stát takovou jako vášně. Tam i ta potřeba opravdu i dělat něco, co nebude jenom práce, ale dokážete do věcí dát velké množství úsilí, energie a zároveň projekty, které do kterých se pustíte, tak i dokončovat. A zase iniciování nových věcí, takový ten aktivační vlastně talent, který vám jako pomáhá a umožňuje i startovat nové projekty, vůbec přicházet s věcmi, které tady nebylo a natchnout pro ty jako věci a projekty i lidi, kteří třeba přirozeně se změnám brání, tak máte v sobě takovou tu energii strhávací a pojďme, vyzkoušejme a přirozeně dokážete ty lidi jako naladit a strhnout na svou vlastní notu. Což v kombinaci s tou výkonností může být někdy až vražedné, takže otázka na vás, jak s tím pracujete a co vám to přináší do života. Tak teď jste mě hodně odhalila tady teda. No je pravda, že to, já to vnímám občas jako svoji vlastně slabou stránku, jo, iniciování nových věcí, když to jde do toho extrému, protože přesně, a jak jste to řekla, já mám touhu nebo chuť pořád dělat něco nového a tím, že tam je ta výkonnost a chci to udělat rychle a co nejjednodušší cestou a tak dále, tak mi nějaké věci utečou. Jo? A nebo něco opomenu prostě. A udělám to jako rychle, tak, aby to fungovalo a pak tam potřebuji mít vedle sebe někoho, kdo mi prostě dá tu stopku a řekne, a teď se zastav a teď to vyhodnoť a teď udělej tohle. Jo? Že kdybych neměl vedle sebe někoho, kdo je třeba protikladem těchto těch vlastností, tak bych furt dělal něco novýho a zapomněl bych si tak, jako říct, dávalo to vůbec smysl, vyhodnotil jsem to správně. Jo? Jestli mi rozumíte, že tam potřebuji mít vedle sebe někoho, kdo by právě zase doplnil tuhle tu vlastnost. A teď jakoby, si představte. Aby nešla do extrému vlastně. Chápu. A teď si představte, že tyhle talenty, které vám tam vyšly, tak jsou takový váš vnitřní talentový tým, s kterým vy můžete zahájit i určitý dialog. A pokud vám ten iniciátor říká, měl by si touhle cestou a pojď ještě vyzkoušet tohle, tohle by bylo skvělý prostě, jo, to tady ještě nebylo a to bude hodně zajímavý, tak koho byste měl v rámci toho svého talentového týmu oslovit, aby vám tam třeba, vy jste tam mluvil o stopce, ale aby vám tam dal určitou jako hranici, kdy to pro vás ještě bude. Spolehlivost, že jo, tam, ano. Aby to bylo spolehlivý a funkční prostě, no. Na co byste se té spolehlivosti zeptal? Tak já tohle to rozvíjím vlastně v rámci nějakého vnitřního dialogu, že jo, který jsem se naučil nějakým způsobem dělat, jo, ale musím na to vlastně vědomě myslet, jo, je to nějaká činnost, kterou si musím dělat pravidelně, jo, a musím opravdu tomu přijít a jakmile to opomenu, třeba pod tím, že toho je hodně najednou, což se občas stane, ty priority se nějakým způsobem přeskládají, tak přesně najednou vidím, že ten iniciování nových věcí najednou přebírá, jo, tu vládu nad tím chováním a pak tam potřebuju si zase jako někde zalíst, protože jsem introvert a někam si jako zalíst do klidu a trošku si ty myšlenky srovnat, jo, a projet si prostě takový kolečko duševní hygieny prostě, no. Takhle s tím pracuju. Skvělý. A to, co jste popsal, to je vlastně princip takového zdravého sebeuvědomění, takže uvědomování si toho, jak já to mám, co já mám v tom svém, nebo koho já mám v tom svém talentovém týmu a v ten moment, kdy cítíte, že prostě převažuje ten iniciátor a že už vám v tom není úplně dobře, tak jenom si uvědomit, že jsou tam i ostatní, kteří mají k tomu taky co říct. Takže skvělá knížka, která mě tohleto naučila, je Pozitivní inteligence, nevím, jestli jste četla. Ne, tu jsem nečetla. Ona není tak známá, napsal ji neurolog Shrozad Khamin, doufám, že říkám správně to jméno. A on má docela zajímavou teorii. On právě zkoumal pozitivní inteligenci trošku jinak, řekněme. Dokonce tomu dal i nějaký jakože vědecký základ, vymyslel nějaký kvocient pozitivní inteligence, který říká, a teď se omlouvám, že mám špatnou paměť na čísla, myslím, že říkal, že když to je nějakých 75% mínus, tak už vlastně přestává se člověk rozvíjet, nebo i týmy, zkoumal to i na týmech právě, tu pozitivní inteligenci. A vlastně je to jenom o tom, jaký emoce, myšlenky v našem vnitřním světě přebírají přirozeně jakoby nadvládu. Jestli to jsou takový ty
rozvojový, růstový, mm-hmm. anebo takový ty stagnující. Opravdu docela zajímavá teorie mm-hmm. a mluví tam o nějakých jakože sabotérech v hlavě. Jo, je to vlastně nějaká forma vnitřního dialogu, jo, jenom to trošičku jinak pojmenoval a mě tehdy to jeho pojmenování hodně pomohlo. Právě jakoby uvědomit si ten vnitřní svět vlastně, jakým způsobem funguje. Bavil jsem se o tom třeba i s někým dalším, o téhle knížce, a on tam vlastně třeba viděl ty sabotéry jakoby v hlavě jako něco špatného, něco, s čím je potřeba bojovat. A já to tak kdysi vnímal taky, až vlastně časem mi došlo, že není potřeba tam v sobě mít nějaký ten boj, ale spíš hledat tu cestu k té spolupráci. Přesně jako jsme si tady ukázali, hele, mám tam prostě, rád dělám nový věci, ale potřebuju tam naučit se spolupracovat i s těma dalšíma silnýma stránkama, aby to bylo v nějaký harmonii, rovnováze. Nějakým takovýmhle způsobem jsem se díky tomu to naučil. Proto se mi to takhle líbilo a co mi vlastně přijde strašně důležitý možná říct, že to, že někomu vyjde něco úplně jiného a opačného, neznamená, že je horší nebo lepší. Jenom se s tím potřebuje naučit pracovat a využít ty schopnosti tam, kde jsou třeba potřeba. Ona skvělá otázka, taková sebekoučovací může být, kde mi to slouží a kde už mi to neslouží. Takže kde mi to iniciování nových věcí ještě slouží, ale kde už ne. Jasně. Mimochodem, já když jsem třeba pro Petra Kasonovu začal dělat obchod a prodávat inzerci, schánět partnery, tak vlastně spousta obchodníků přede mnou na té pozici vyhořelo. A odcházeli s tím, to je strašně těžký dělat, prostě lidem vnucuješ něco, co nechtějí. Říkám, tak jako a já už tehdy neměl jsem s tím žádnou zkušenost a už jsem vlastně tehdy s tím šel do toho, říkám, no tak jestli nad tím přemýšlíte takhle, tak se nedivím, že prostě vám to nejde, že jo. A já vlastně od začátku jsem tam měl takovej ten vnitřní motiv, hledám lidi, kterým to pomůže rozvíjet jejich podnikání. Jo. A tohle jsou naši partneři, který mají našim čtenářům co nabídnout, tím pádem to dává smysl pro čtenáře, dává to smysl i pro partnery a musí to komplexně dávat smysl prostě pro všechny. Jo. A to je něco, co mě vlastně pomáhalo mít ten vnitřní motiv a nezajímat se jenom o to, kolik to vydělá peněz a kdo si zaplatí víc. Jo, prostě, protože to je takový krátkozraký a většinou to rychle vyhoří. Skvělý. Mám tady ještě další teda ty papíry. Možná, že byste to teďka jako tady probral, protože tady potom máte nějaké doporučení pro váš rozvoj. To je asi to, co jste teďka mi tady ukazovala. V podstatě to, co my jsme si tady teď ochutnali, tak já jsem vám ukázala, jak ty talenty komunikují jeden s druhým a jak se i navzájem ovlivňují. Protože vy samozřejmě, když dostanete takový ten klasický výstup, tak tam dostanete popis té první pětky, ale jako není reálné, aby ten jako automatizovaný výstup vám ukázal, jak se jeden talent ovlivňuje s jiným, protože opravdu každá ta osobnost i ten talentový profil je jedinečný a proto je třeba skvělé udělat si takový i výklad třeba s nějakým talentovým průvodcem. Jako jsem třeba já, nebo máme i další, takže ti vám pak pomůžou jako líp pochopit, jak ty talenty pro vás pracují a kde jsou třeba pro vás ta úzká místa. Zároveň třeba v rámci toho automatizovaného výstupu pak dostanete nějaký soubor doporučení, takže i pro sebe nějaké typy inspirace, jak v rámci toho talentu se sebou pracovat. Je tam i akční plán, který si můžete vyplnit, který pracuje i s vizí. Ten jsem si tady právě teďka nalistoval, protože to je něco, co mně se hodně líbilo. Tady akční plán, materie, inspirace, jak ho vyplnit. Trošku mi to připomíná to, co máme v FC workshopu, což jsou takové pracovní listy, kde jsou sebekoučovací otázky a tak dále, kde vlastně přemýšlím nad tím, aby čtenář ty články inspirativní a motivační jenom nečetl, ale aby vlastně vždycky si v tom našel to svoje. Takový to, proč se mi to líbí, proč se mnou zarezonovala tahle myšlenka, tenhle příběh, co mi to dá do života, kam mě to může posunout. Jo, pokud se dělám o osobní rozvoj a znám spoustu lidí, kteří říkají, jedu na osobním rozvoji, čtu si ty motivační texty a věřím teda, že to někam dotáhnu, tak často jenom věří. Jo, a ten ta akce tam chybí, což je strašná škoda. Jakou máte zkušenost s tím akčním plánem? Jak s tím lidi pracují? Pomáhá jim to reálně ty talenty rozvíjet? Určitě. Tam jde o to, že to je takový ten první moment, kdy oni vůbec si napíšou nějaký cíl, co já vůbec chci, jak s tím chci pracovat. A já třeba v rámci svých vzdělávacích aktivit dlouhodobě nechám vyplňovat účastníkům ankety a potvrzuje se mi, že fakt cíle a nějaké svoje vize osobní má sepsané zhruba 10% lidí.
Typoval bych chemii klidně. No, ale zase musíme brát potaz, že třeba na ty naše vzdělávací programy už chodí někdo, kdo k tomu vzdělávání má blízko k osobnímu rozvoji, takže je to možná do určité míry zkreslené i tím, takže asi ten reálný obrázek takové té jako většinové společnosti, tak to může být ještě jako menší procento, s tím se stotožňuju. Takže to je takový ten jako moment, kdy vůbec si najdete prostor uspořádat si myšlenky a konkrétním způsobem popsat, kam já jdu, co proto potřebuju. Vůbec v rámci toho akčního plánu my tam pracujeme i hodně s představou toho, jak to bude vypadat, když toho dosáhnu a co mi to přinese. Takže podpora takové té motivace, zároveň i podpora těch vnitřních zdrojů, co já už teď mám, ale co potřebuju se naučit, protože spousta lidí ztratí sebedůvěru, když si řekne, ale tohle já neumím, tohle pak nezvládnu. Ale my nepracujeme potom s našimi klienty typem tohle neumím, ale snažíme se v nich probudit takovou tu motivaci typu dobře, ale co teda potřebuješ se naučit? A to už je úplně jiná energie otázky. Připomněla jste mi webinář, který jsme dělali s psychologem Petrem Pacherem z Univerzity Essential College. A v tom webináři byla řeč na téma pracování s emocemi, nastavování osobních hranic. A měla tam jako zajímavé tipy, jak s tím pracovat. A jedna z těch posluchaček nebo divaček webináře napsala, to je super, co všechno tady píšete, ale je to těžké. A on tam jako jí řekl úplně upřímně, jo, máte pravdu. Je to těžké. A dokud si budete říkat, je to těžké, tak budete mít pravdu. Ale stejně tak byste měla pravdu, kdybyste řekla, super, těším se, až to dokážu. Nebo skvělý, tohle zvládnu. Všechny tyhle ty prohlášení, které říkáte, je to těžké, nemám na to, tím jenom, to je vaše afirmace, kterou jenom potvrzujete to, co žijete. Takže první možná úkol lidí, kteří mají tohle přesvědčení, nemám talent, je to náročný, tak možná než vůbec se začnete pouštět do vyplňování nějakého talent kompasu nebo toho osobního rozvoje, tak si zkuste přepnout tu hlavu, můžu a dokážu. Vůbec takový to dovolit jo, si, že? Dovolit si, přesně tak. Scott Peck v knize Nevyšlapanou cestou hned úvodu tak krásně právě popisuje to, co tady říkáte, že život je těžký. A že když tenhle fakt, jako pokud si ho chceme ulehčit, tak je jediný fakt, jak to udělat, tenhle fakt přijmout. Že v momentě, kdy my si budeme říkat, že to tak nemá být, tak pak budeme cítit, že s námi něco špatně, že když něco je pro nás těžkého, že tím pádem nemůžeme, že něco není v rámci těch podmínek optimálních, takže se nemůžeme pustit do akce. Ale když přijmeme fakt, že to je těžké, tak pak už můžeme se k tomu nějak postavit čelem a navzdory tomu, že to těžké je, ty kroky prostě podniknout. Jak firmy pracují třeba konkrétně s Talent Kompasem? Máte už nějakou zkušenost, jestli to implementují do svých týmů, nechávají to vyplnit zaměstnance? Jak to funguje v praxi? Jednak ho používají v náborových procesech. Já mám třeba krásnou zkušenost, když uchazeči si vyplnili svůj talentový profil a dostali pak zpětnou vazbu i ode mě, jako od průvodce Kompasu, aby i oni dostali takovou tu jako šanci a příležitost si vůbec jako zvědomit ten potenciál a učinit i sami to rozhodnutí, jestli vůbec ta firma, do které se hlásí, je ta, kde můžou ten svůj potenciál naplňovat. A to byl pro ně velmi motivační moment, kdy si řekli, tak tohle je firma, pro kterou já chci dělat, protože s tímhle jsem se ještě nikdy nesetkal. Že by mi vůbec jako oni dali takovouhle jako podporu, zároveň i ta společnost, ten zaměstnavatel potom dokáže rozpoznat, který ten talentový profil, ten potenciál toho člověka mu tam zapadá nejlíp. A mně na talentových testech osobně se líbí to, že oni neukazují jenom to, jaký ten člověk jako je, ale ještě kým se může stát, protože talentové testy neškatulkují, nediagnostikují jako jiné třeba kompetenční testy, ale oni opravdu ukazují, jak s tím člověkem pracovat a jestli on má předpoklady pro to určitou roli dělat. A takže oni rozšiřují takový ty nůžky toho potenciálu, toho rámce, což mně osobně přijde na tom to nejlepší a nejužitečnější. Takže to je jedna věc, nábory, ať se vrátím k vaší otázce. Druhá věc potom v rámci jakoby svých pracovních týmů, potom když nechávají vyplnit Talent Kompas svým zaměstnancům, tak potom i vnímají, jak spolu z pohledu jako potenciálu ty lidi vzájemně fitují, jestli jsou tam nějaké kompetence, které v tom týmu chybí, jak potom vlastně i protože když jsme se tady bavili o vnitřním týmu talentů, tak i o vlastně, když se budeme bavit o týmu spolupracovníků, tak jak ty lidi jsou spolu kompatibilní,
Zároveň je to obrovský jako benefit v tom smyslu, že firmy i dneska máme třeba i workshopy takové jako poznávací, aby i ti kolegové mohli navzájem jako poznat ty svoje silné stránky a dokázali prostě chápat, proč teda, když Franta je analytik a má obrovský smysl pro detail, tak proč vlastně má ty šťouravé otázky a pro mě jako pro kreativce to je absolutně jako irrelevantní, ale na druhou stranu já jsem teda pochopil, že on se mě tím nesnaží naštvat, ale jenom mi třeba ukazuje nějaký úzký místa, který já třeba z pohledu zase toho svého nastavení nejsem schopný vnímat, takže to zvyšuje i míru respektu, tolerance a ten talent kompas díky tomu učí ty týmy nedívat se na sebe jako vzájemně jako na to, že jsme jiní. Jako nedělit na dobře a špatně. Přesně. Ale jo. Přijímat ty lidi takové, jaké no, jsou. Ano, jsou. Tu různorodost, ale ne jako odlišnost ve smyslu, on je jiný, on je divný. Hmm. Ale on je jiný, ale nějakým způsobem mě doplňuje a je to skvělý. Jo. To, že jsme jiní, vlastně nás neohrožuje. Ale no, samozřejmě. Ono to je občas těžký jako pochopit pro někoho jako v tom dnešním světě, z mýho pocitu zase, pokud každý den ten vnitřní svět, o kterém se teďka bavíme, zaplavujeme jednak negativníma informacema ze zpravodajství a potom zase ještě levným dopaminem ze sociálních sítí, kde vidíme jenom ten úspěch a jenom takový ty pozlátka, tak je potom strašně těžký podle mě dneska a možná o tom i vypovídá fakt rostoucí spotřeby antidepresiv už v dětském věku, nedostupnost psychoterapeutů a tak dále. Jo? Naučit se tohleto pochopit, jo? Že není špatně, že já jsem jiný. Jo, důležitý, jak se já v tom cítím, jaký jsem přece, a naučit se to jako přijmout. To je možná ten první level. Mm-hmm. A pak je ten druhý level, učit se to přijímat i u těch druhých lidí. Jo. No, ale když nezačnu u sebe a nedokážu přijmout svou odlišnost, tak nedokážu ani potom jí chápat a mít to pochopení pro ty druhé lidi. No. Tam to začíná. Funguje to i třeba v rámci jako rodinných vztahů. Pokud já chci třeba podpořit potenciál svých dětí, svý talenty svých dětí, tak musím nejdřív znát i svoje, protože pokud nezačnu u sebe, tak ani nebudu schopný prostě pracovat s těma ostatníma. A jednak taky tím dětem trochu příkladem, že jo? Přesně tak. Já jsem se o tomhle bavil tady s Marianem Milínkem, který říkal, tak prostě jako když jsem sám doma, tak si klidně možná k té televizi s tím rendlikem sednu. Jo, a jim ten guláš z toho hrnce, jo. Ale prostě jakmile jsou tam ty děti, tak se to dám na talíř, tu televizi vypnu a prostě před nima to nedělám. Možná to je, zní trošku jako, nevím, jestli sobecky, to asi ne, ale prostě uvědomit si to, že to, jak se chovám před těma dětma, tak tím jako do nich dávám nějaký otisk, nějaký vzorec, jo, který se potom opakuje. Jo. A je to zodpovědnost právě těch rodičů si tohleto uvědomit, že ty vzorce, které jako těm dětem dávám během dospívání, tak ty se potom často rozvíjí v dospělosti a určují kvalitu toho života. Dneska máme, a potom jako kolikrát strávíme půlku dospělého života, abychom se toho zbavili, jo, těch nezdravých vzorců. Jo, bojujeme s tím, investujeme do toho obrovské množství energie a času. Jo, myslím si, že dneska, a v tom já vidím tu obrovskou příležitost v dnešní době, i díky právě té informační době, kdy můžeme ty informace volně šířit zatím pořád, tak vidím tu příležitost prostě tohleto se učit a těm dětem předávat ty zdravý vzorce. Je to tak a já jsem četla úplně krásný příběh na tohle téma, že přišla jedna matka se synem za Dalajlámou a říká, Dalajlámo, může říct mému synovi, aby přestal jíst cukr. A on jí říká, fajn, ale přijďte za měsíc. A přišli za měsíc a on se na něj podíval na toho syna a říká mu, přestaň jíst cukr. A ona se na něj podívala a říká mu, a proč si mu to neřekl už před tím měsícem? A on se na něj podíval a odpověděl, no protože tehdy jsem ho jedl taky. A to je přesně ono. Jo, to je super. Já jsem teďka někde slyšel rozhovor s Petrem Havlíčkem, s výživovým poradcem. Taky mi to přišlo docela jako zajímavý, inspirativní, hodně to vypovídá. A vyprávěl tam, že chtěl jít na nějaký screening kvůli rakovině. Jo. A že se nějaká kamarád, a proč tam jako nutně potřebuješ jít? No, abych to jako věděl, jestli jsem jako zdravý. Jo, to chápu, to je super. A proč to potřebuješ teď jako tak nutně vědět? No, abych se jako o sebe začal pečovat. A to se nemůže začít o sebe pečovat, aniž bys jako nutně věděl, že jsi zdravý. Jo, zase to možná s tím trochu souvisí, jo, že prostě my většinou k tomuhle tomu dojdeme, až ve chvíli, kdy se s náma něco stane. Jo. Občas to asi potřebujeme, nějaký emoční otřes, řekněme, jo, že si projedno něco horším a uvědomíme si, aha, tak. Jo, ale jestli není lepší prostě začít dřív, než se to stane. Jo. Uvědomit si to včas prostě, dneska tu příležitost máme.
chcete tomu něco dodat? Nebo? Mě jenom napadlo, že to zdraví často vnímáme jako absenci nemoci, takže vůbec nás nenapadne, že je to o tom i dát tu prioritu sám sobě a pečovat o sebe. A ono to potom samozřejmě jde ruku v ruce i s tím psychickým zdravím. Jak vnímáte v tomto ohledu třeba rozvoj umělé inteligence? Vidíte tam nějakou příležitost, že by mohla i konkrétně rozvoj lidských talentů přispět? Já spíš vnímám, že třeba přinese nějaké nové nástroje a technologie, jak se třeba mít možnost víc třeba poznat. Mm-hmm. A že někteří třeba můžou mít i takovou jako bariéru jít k psychologovi a tedy, a že třeba umělá inteligence pro ně bude přirozenější cesta, jak třeba i zahájit nějaký koučovací dialog, i když s automatem, tak a já k tomu mám i nějaké svoje výhrady, ale říkám si, že možná jako lepší udělat aspoň něco pro sebe, než vůbec nic. Takže pro některé lidi, jako třeba i příchod umělé inteligence, může znamenat nějaké jako nové možnosti a jak třeba se dostat i k osobnímu rozvoji a tohle může být jedna třeba z těch cest. No. Vy osobně jste třeba už našli nějakou příležitost práci s nějakýma nástrojema, jak je to ChatGPT nebo něco podobného? Je docela zajímavé třeba občas mu pokládat nějaké jako otázky, třeba jak ty vnímáš talent, nebo v rámci třeba i nějakých jako firemních procesů, tak si nechat jako vygenerovat třeba nějaké jako analýzy, výstupy. Dokonce i dokáže GPT zpracovat, když mu zadáte dobrá kritéria, i zajímavý třeba profil na nábor některých jako pracovních míst, třeba z pohledu HR. Ptala jsem se ho třeba i na nějaké jako otázky právě už, jak třeba jak ty přistupuješ třeba k odpuštění a jak třeba podle tebe můžeme nastavit si mechanismus odpuštět jako svým rodičům a vyjeli mě tam jako neskutečně jako relevantní vlastně odpovědi, což mě jako překvapilo, jak už dneska i tady ta umělá inteligence fakt dokáže jako trefit ten hřebíček vlastně na hlavičku, no, co už všechno jako je dostupné. No. To se mi taky líbí, vždycky ta jako univerzální rada, nejdřív musíš odpustit. A já říkám, no, jak můžeš odpustit něco, co ještě nemáš a co si nebyl schopný jako chytit a přijmout. Jo? Když tomu jako čistě fyzikálně nemůžu pustit něco, co jako pevně nedržím. Jo? A těžko se odpouští něco, za co cítím hořkost, ponížení, nějakoukoliv takovou negativní emoci, kterou potlačuju, nebyl jsem schopný ji přijmout. Jo? Takže vždycky, když někde říkám nejdřív odpust, říkám, má to čas, jo? Nejdřív to zkus jako zpracovat, pak se to líp pouští, teda, ty věci, nebo odpouští. Máte vy s tím nějakou zkušenost? Tak v rámci nějaké své soukromé koučovací akce tohle téma jako někdy se objeví, vynoří a máte pravdu v tom, že pokud člověk nedokáže jako přijmout určitou situaci nebo i člověka takový, jaký je, a vlastně nenaučí se podívat i na tu situaci, že to není jenom o tom, že mi to něco vzalo, ale to je jenom půlka příběhu. Ta druhá půlka je, že mi to i něco dalo. Že i když jsem třeba žila s někým, kdo mě odpustil a mám tam ten pocit té křivdy, tak ta druhá půlka příběhu je, že třeba spolu máme krásné děti, že mě třeba i ten rozchod v něčem jako posílil a dokud nedokážu přijmout tu komplexnost toho příběhu, tak pak nemůžu ani odpustit a to mě pak nutí vlastně, i když ten partner mě opustil, tam jako zůstávat vlastně pořád jako uvězněná v tom vztahu dál a neposunout se. Nemluvím teď za sebe. Rozumím. Teď spíš jako zkušeností praxe. Své praxe. No. S čím za vámi lidi nejčastěji schodí dneska? Jako za koučku? Partnerské vztahy, ale to tam potom prosakuje sebedůvěra. Prostě takové to nevěřím sám sebe, tak to dokazuju tím, že potom víc o druhé pečuji, víc dávám, snažím se zavděčit a to mě tam potom ubírá takovou tu jako sebehodnotu a nevážím si sebe, tak si mě neváží i ostatní. Ať už doma nebo v práci. Takže to tam jako se potom nejčastěji jako prolíná těmi tématy. No. On to zase potvrzuje to, že ten vztah, který máme sami k sobě, tak se odráží na vztahu, který máme s partnery, dětmi, kolegy v práci, prostě ke všem ostatním. Je to tak, no, tak vlastně otázka číslo jedna, kdo jsem. A včera se mě, nebo předevčírem na jednom webináři zazněla otázka, no a existuje teda, můžete nám dát příklad správné odpovědi na otázku, kdo jsem? A já říkám, nemůžu. To poznáte tak 5 minut před smrtí, ale to nemělo by vám to zabránit to celý život hledat, tady tu odpověď.
Jo, tak ono, to sebepoznání je vlastně nekonečný příběh, jo, který trvá celý život a vždycky vzpomenu na citát Sokrata, poznej sám sebe, pokud cituji teďka správně, myslím, že ano. A o tom to jako často je, no, že my chceme poznávat svět, všechno, co se děje okolo, ale nevíme, co se děje uvnitř nás. Jo, a zajímáme se o to, co se děje vedle. Jo, ale to, co je v nás, to radši jako udupem. A moc se o to nezajímáme, on to pak vždycky, když to nejmíň čekáme a nejmíň potřebujeme, tak to vlastně jako vyplyne nebo vyplave na povrch a pak to často bolí. A je taková hezká historka. A včera jsem to četla v jedné knížce, jako takový jako vlastně i vtip, že se baví a myslím, že Brahma a Šiva, kam schovat lidské štěstí, aby to nebylo tak jako snadno dostupné a baví se o tom, jestli na dno oceánu, do středu země nebo na vrchol hory a všechno je prostě zamítnutý, že to ne, to jako lidi jsou vynalízaví, to oni se tam k tomu dostanou a pak najednou někdo jako řekne, co kdyby jsme ho schovali do lidského nitra, tam to nikdo hledat nebude a tím to bylo jednohlasně odsouhlasené. Pocit se mi největší tma. Přesně tak, no. Když už jsme u těch knih, je nějaká kniha, která vás osobně v životě nejvíc ovlivnila? No, já si myslím, že to bylo Steve Covey, Sedm návyků. Sedm návyků pro úspěšný a harmonický život. To byl takový ten první moment, kdy někdo pojmenoval před těmi x lety, kdy se mi to dostalo do rukou. Jasnými slovy to, že člověk není obětí vůbec nějakých jako okolností, ale může si ten svůj život žít podle svých představ. On tomu dal tak krásný slova, že to asi pro mě byla v té době jako největší inspirace, která mi tak jako otevřela nějaké dveře. No. Jste už několikátý host, který tuhle knížku doporučuje, takže pokud jste ji pořád ještě nečetli, vážení posluchači, to zkuste napravit za sebe, taky doporučuji. Skvělá kniha. Moje poslední otázka, jestli byste měla příležitost dát svému mladšímu já nějakou radu, dala byste si nějakou? Dala bych si radu, běž do toho a dovol si to. Skvěl. Dovol si to dřív prostě, můžeš. Perfektní. Lenko, díky moc za krásný rozhovor. Já děkuju vám, Lukáši.